Já jsem ten příklad uvedl jenom příklad toho, že zastupitel se dostává do různých situací, kdy musí rozhodnout. A místo parkování se mohl zvolit barvu výklepní skříně nebo něco. Jo? Takže to byla jenom ilustrace toho, že vždycky zastupitel se dostane do, nebo v mnoha případech se dostane do pozice, kdy musí hlasovat i proti určité části veřejnosti a nemůže uspokojit svým rozhodováním vždycky všechny. To bylo to, co jsem řekl. Já bych možná ještě poprosila kolegyně z úřadu, jestli by zareagovali na to, protože samozřejmě dobře bychom se uvědomovali, že to pro občany jednoduché nebude. A tak samozřejmě jsme opodnikli nějaké kroky k tomu, aby jsme tu změnu usnadnili. Tak já poprosím už na paní vedoucí Doličku, jestli by jenom objasnila, co všechno jsme pro občany měli připraveno, kdyby došlo k tomu přeměnování. Já se jenom vyjádřím k občanským průkazům, cestovním dokladům a řidičským průkazům, které mi podléhají. Občanské průkaze, tam je daná lhůta 3 měsíce a pokud zastupitelé rozhodnou o té změně, tak samozřejmě jsme z úřadu připraveni vám maximálně víc říct, takže vyčlenění speciálních úředních hodin, mimořádných, a to jak ve všední den, tak potom i dvě soboty jako takové. To se týká občanských průkazů, co se týká řidičských průkazů a cestovních dokladů, tak ta žádná výměna není potřebná, protože ani na jednom z těchto dokladů není uvedená adresa trvalého pobytu. Tak to je za tohle část. Ještě bych poprosila o ten zbytek. Dobrý večer, tak co se týče registru vozidel, tam je tam sám vlastník nebo rozhodovatel, takže pokud by se změna schválila, musel by dojít ke změně sídla firmy nebo adresy trvalého pobytu. To znamená, ta změna by byla také zdarma a stejně jako u občanských průkazů bychom přistoupili k mimořádným úředním hodinám a veřejnosti. Tak a na závěr ještě, než mám dva diskutující pořád, tady se ohlásil opakovaně, ještě dám poslední výzvu, jestli někdo ještě se hovořil, ještě nehovořil. Tak vidím, že se mi nehlásí. Jo, a my už jsme taky